Ahojte všichni, vítejte zpět. Kdo mě ještě neznáte, já jsem Parča, jsem kosmetička, vizážistka a dneska se podíváme na video, které jste si odhlasovali na Instagramu a to byly novinky Essence. Já jsem se ráno balila tady do studia, do salonu, aby jsem si nabrala všechny ty novinky, respektive ono jich moc není, ale nějaké tady jsou. A tak vám je chci za prvé ukázat a za druhé vám něco mezi tím budu vykládat o firmě Essence, kdy vznikla a nějaké takové zajímavosti, takže věřím, že se i něco dozvíte zajímavého. Mně se produkty Essence líbí, některé, hlavně teda stíny, monostíny používám fakt už jakože dlouho, už pár let. A určitě je tam spoustu zajímavých produktů, které stojí za to vyzkoušet. Nevidím nutnost v tom, aby make-up musel stát tisíce korun, aby jsme si připadali trošičku jako takové hezčí, svěží a rozářené, aby jsme si dodali trošku šťávu do tváře. Myslím si, že není potřeba mít produkty za tisíce tady na tento účel. A budu se snažit používat všechny produkty od Essence, případně Catrice. Jsou to firmy, které máte fakt rádi, nebo je to kosmetika, kterou máte fakt rádi. Přesvědčilo mě o tom poslední video, kde jsem zkoušela novinky Essence a Catrice, a kdy mělo to video obrovský ohlas. Takže moc vám za to děkuju samozřejmě. No a dneska si to půjdeme vyzkoušet, co tady mám nového a jdeme asi na to. Takže, co tady máme za novinky? Mám tady něco z nové řady Hello Good Stuff. Mám tu primer, face primer a tady tento BB cream, respektive Tinted Beauty Cream. Já tomu říkám BB cream, ale uvidíme, jak bude krýt a podobně. Mám odstín desítku light. Vzala jsem si teďka světlý, protože v zimě nejsem úplně nějaká nejtmavší. No a pak tady mám tady ty stíny. Fairytale číslo 17, jsou to metalické oční stíny. Pak tady mám novou řasenku od Essence, takže 20 Hour Ever Bold Volume Mascara, takže by měla vydržet teda pravděpodobně asi 24 hodin. Takže já už jsem ji zkoušela a za mě zatím, co jsem zkoušela, tak super. Takže takhle. Pak tu mám nové oční linky od Essence Easy Brush Liner. Je to linka s takovými těmi jednotlivými štětičkami, což je úplně super. A pak tady mám nový odstín tady té těnky od Essence Semi Matte Cheerful 22. Takže tu si spolu vyzkoušíme společně s konturkou. Takže tomu dodáme ještě narty, abyste viděli nějaký nový odstín rtěnky z té jejich řady. Je to super, že mají ke každé rtěnce přímo i konturku, což je bomba. Nemusíte hledat nic dalšího. Já si ještě seknu vlasy, aby mi to nezavazelo. Přilíčení. A jdeme na to. Samozřejmě tady mám primer, takže začneme primerem. Je to tedy hydratační primer s cannabis. Marihuana. Je to tedy hydratační primer s obsahem konopí, takže, nebo z výtažky z konopí a je tam 98% přírodních ingrediencí, což mi přijde úplně super. Ta vůně je taková opravdu přírodní a cítíte tam fakt jako by to konopí trošku možná, ale ne jako nějak extra, jo, to se bát nemusíte. A malinko to tam cítíte, jde. Jsem to asi trošku přehnala. S tou bází, nevadím. Teďka mám pocit po těch Vánocích a to jsem to moc nepřeháněla se sladkým a tak, to jsem si fakt jako dala třeba 2-3 kousky za den, jo, jenom něco takhle. Nebyly to žádné talířky a kila cukroví, tak stejně mám pocit, že prostě tady jako vidíte, jo, že to tak jako ten cukr hned vytahuje, takže je to super, no. Takže dám si takhle ten primer, chvíličku to nechám. Je takový, bych řekla, trošku i hutnější, to bude dělat ten olej, ale pro suchou pleť vůbec nevadí. Ještě tato řada je, právě vůbec tato řada Hello Good Stuff je bez silikonů, parabenů, mikroplastitů a minerálních olejů, což mi přijde taky super, že jde takhle s dobou vlastně Essence. Jinak co se týče firmy Essence jako takové, tak vznikla v roce 2001 a vznikla ze srdce v podstatě mladé ženy, podnikatelky jménem Christina, která se rozhodla, že by chtěla vytvořit nějakou firmu kosmetickou, která bude kvalitní, ale zároveň levná a dostupná. Takže myslím si, že to se jí právě povedlo. Co se týče pletí, tak teda dáme ten Tinted Cream. Taky má 90% přírodních ingrediencí a je tedy i hydratační.
Takže uvidíte sami v akci, jak tento krém pracuje, jak bude krýt a tak. Já tento krém vnímám jako spíš takový BB, no takže uvidíme na krytí. A ještě když to vezmu houbičkou, tady ty BB krémy si myslím, že klidně můžete aplikovat prsty, že se vůbec nic nestane. Protože já si myslím, že vidíte, že tam to krytí prostě není. Je to fakt jako je BBčko a ta houbička to všechno spapá, takže já si to normálně rozetřu prstem, protože tak jsem to dělala, co jsem to už zkoušela asi dvakrát. Dělala jsem to vždycky prsty. Takže uvidíme. V této fázi budu potřebovat určitě nějaký korektor a podobně, protože prostě to krytí tam není. Takže spíš tu pleť čekejte takovou sjednocenou, trošku to dodá barvu, ale nečekejte krytí. To určitě nečekejte. A korektor nemám tady z Essence, mám tady, tady ten od Catrice True Skin, takže já si dám tento korektor, který už jste mohli u mě vidět několikrát. Používám ho teďka v podstatě pořád. Takže na ty své kruhy pod očima nutně potřebuju, který si zakryju ty své nedokonalosti. Slavné. A ty své žilky. Všechno to tady zakryjem. A zapracuju to houbičkou. On je malinko teda světlejší, určitě bych snesla tady ten a na okruhy pod očima to nevadí, ale co se týče a zakrytí nedokonalostí, tam vždycky ten korektor potřebujete a v odstínu make-upu nebo pleti. Takže tady bych snesla i tmavší právě. Ale nevadí, to zvládneme. Houbičku používám od Real Techniques. Tady tu klasiku oranžovou je super. Takže to taky můžu doporučit. Schválně dejte vědět do komentáře, jestli jste zkoušeli tuto houbičku Real Techniques a Beauty Blender originál. Jestli v tom vidíte rozdíl, jaký v tom vidíte rozdíl, jak se vám s tím pracuje a podobně, protože já jsem to ještě neskoušela. Takže s tím jsem pozadu. Ostuda. Že Beauty Blender budu teprve zkoušet, no. Tak, důležitá je samozřejmě fixace. K tomu použiju teď můj oblíbený, co teď používám. A tady ten Dermacol Invisible Fixing Powder byl v minulém videu v top o produktech za rok 2020. Tak, já mám zafixováno. Konturování, což jsem dlouho nepoužila, použiju tady tu Essence konturovací paletku, duo paletku. Mám tedy ten tmavší odstín duo 20, což je pro darker skin, tak uvidíme, jak mi to bude sedět. Samozřejmě použiju z této dvojky spíš tady tu, jenom tu světlejší stranu, toto už je fakt jakože hodně. Doufám, že to na mě teď v zimě nebude tmavé. Takže v roce 2002 byl zahájen prodej v Německu, což je o rok teda později. A v roce 2007 už to byla number one, číslo jedna, kosmetická, vlastně dekorativní značka v tom Německu a dostala se do dalších 50 zemí po celém světě, což je úplně teda super a vidíte, že to trvalo 5 let, takže ono nic není hned, všecko potřebuje trpělivost a je to vývoj. O rok později, což je v roce 2008, už se Essence dostala i do Ameriky, do New Yorku, takže to byl určitě takový velký skok. V roce 2011 získává různé beauty ceny, takže už dostává první ocenění za kvalitu, za top produkty ve své kategorii. Jinak úžasný bronzer je od Catrice, taky byl v úmě v top produktech za rok 2020. Je tady ten Sun Glow Matte Bronzing Powder, mám teda v odstínu Medium Skin. A tenhle je taky bronzer úplně super, má skvělý odstín a fakt jako super. Takže to taky můžu doporučit. No a teď už začneme očima. Jak už jsem říkala, mám nové tady ty stíny. Mám k tomu i, ty už mám teda deal, ty už používám fakt jako dlouho. Tak jsou tady ty Granny Pants v odstínu 05. Jsou to takové banánové, tělové, krémové oční stíny. Krásně vám sjednotí, jakoby projasní celé oční víčko. S tím to já udělám. Zapráším. Pak tu mám ještě v odstínu 03, takové do růžová.
Ještě mám jedný, ty jsem nemohla najít, což mě mrzí, ale zase ho použiju v jiném videu. A když bych ho potřebovala doladit, tak tady mám celou tady tu paletku Love What You Do. Sice už jste ji u mě viděli, ale když bych potřebovala, tak šáhnu ještě tady do té paletky. Je to Essence, takže zůstanu u značky, nebo jak bych to řekla. No a jdeme na to. Takže si zapráším celé oční víčko, vezmu si tady ten Eco Tools štětec, tady tu stranu, kde je napsáno Shade. Je to taková ideální velikost, krásně nabírá barvu, já jsem tady s těmito štětcí fakt jako spokojená. Tak a vidíte tu pigmentaci, krásně to sjednotí, prozáří to oční víčko, já si to vždycky takhle zapráším. Jinak se teda Essence vyrábí v Evropě, firma tedy musí splňovat směrnice Evropské unie, a taky samozřejmě TDA americké směrnice, takže opravdu ta kvalita tam musí být zachovaná. A 90% výrobku se vyrábí právě v Evropě. Firma netestuje na zvířatech, mají to fakt jako filozofii a hlavně také filozofie značky, že není potřeba, aby ta kosmetika byla nějaká drahá a zároveň kvalitní, aby byla pro všechny. Tvrdí, že krása nemusí stát moc. Což si myslím jako taky, že i takhle z produkty třeba z drogerie, z levnějšími produkty se můžete úplně v pohodě nalíčit. Tak, takže máme zaprášeno. Teď tedy sáhnu tady do toho odstínu Bleach. Vezmu si takový hunětější štětec, ten já používám na zvýraznění očního oblouku. A zvýrazním si právě teda ten oční oblouk, jestli to vůbec půjde tady tím stínem, jo, uvidíme, jestli to něco bude dělat. Tady vím, že ta pigmentace není úplně nějaká velká, tady u toho stínu, ale něco to dělá, jak můžete vidět. Malinko, je to taková broskovo-tělovo-růžová barva. Pokud byste tento stín nebo krok chtěli překročit, respektive ten odstín, tak klidně použijte nějaký nude do hněda nebo právě klidně bronzer, konturovací pudr. Tento krok se dá s tímhle úplně zaměnit, nemusí to být očním stínem. No něco málo to dělá, takže něco málo tam je. A teď si vezmu, případně to doladíme ještě později, teď si vezmu tady tu novinku Fairy Tail 17 Metal. Zkusím nejdřív nanést štětcem, já mám tady, a ten je taky z drogerie, a můžu ho jenom doporučit. Jsem si pořídila od Gabriely Salvete tady ten štěteček. A perfektně nabírá právě i třpitivé oční stíny. Tak uvidíme, co udělá tady ten metal stín. Jinak tady ty metalické stíny a máslové samozřejmě nejlíp nanesete prstem. Ale vidíte, že i tento štětec fakt jako funguje dobře. Fakt je super ten štětec. A já si to takhle dám dneska na celé oční víčko. Bude to takový jednoduchý, rychlý look. A vy mi dejte vědět do komentářů, jaké oční stíny nebo produkty od Essence máte nejradši, co vám nejvíc vyhovuje, s čím máte nejlepší zkušenost, já se ráda nechám inspirovat. A ta barva je taková dorůžovo-fialová. Myslím si, že moc příjemná barvička. Dám i takhle do středu očního víčka. Samozřejmě stíny opadávají, takže pozor na to, mám to tady všude popadané. Nedala jsem si tam žádný pudr, takže to jenom, abyste věděli, že opadávají teda. Ale takhle teda vypadá nějakým způsobem ten odstín a Fairy Tail. No, a já tady z té paletky, a přece jenom lochotidu, vezmu tady ten Shine On, ten je úžasný, ten se mi strašně líbí. Dám si ho do vnitřního koutku. Ještě potřebujeme rozzářit. A to je vlastně, co se týče stínu, úplně všechno, protože jsem vám chtěla hlavně ukázat v akci tady ten metal oční stín, tady ten monostín, což vidíte v akci, jak vypadá, jak se třpití. A ještě použiju teda tu novou Easy Brush Liner, kterou už jsem zkoušela a je úplně super. Udělám si takovou jemnou linku, protože budu lepit vlasy a uvidíte v akci tu linku. Ještě doladím spodní oční víčko.
sáhnu do toho stínu, tady do toho, do té 0,3. Dám si ještě i tady ze spodu, takhle to přeběhnu. Tak a na řadu přichází samozřejmě řasenka, a to je tady ta novinka, ta 20 Hour Bold Volume Mascara, jak už jsem o ní mluvila. Řasenka má gumový kartáček, dobře pročesává. Celkem i pěkně obalí řasy, takže za ty peníze si myslím, že super. Je teda potřeba dát víc vrstev, nebo aspoň teda já. To mám raději, když ty řasy jsou takové obalenější. Řasenku můžete vrstvit, takže když dáte dvě vrstvy, bude to výraznější efekt. A jinak takhle teda vypadá ta řasenka na obou očích. Myslím si, že super, jako za tu cenu bomba. Já si ještě mimo kameru dodělám obočí, nalepím si ty řasy a přejdeme na rty. Tak, jsem zpátky, mám řasy, mám obočí a teďka doladíme teda ty rty. A to je tou novinkou a semimatnou rtinkou v odstínu 22 Chillful. Mám k tomu i tu konturku, takže samozřejmě první krok vykresneme si konturkou rty. To by bylo všechno. Teď z toho je konečný look. Věřím, že se vám pár těch novinek, sice jich moc nebylo, ale pár jich bylo, že jste se mohli podívat zase na nový odstín rtěnky, na novou řasenku, nové linky. Hlavně tu řadu, tady tu Hello Wood Stuff. A mohli jste vidět v akci, teda, že to není žádný make-up, je to prostě fakt bíbičko na sjednocení, vůbec to není nic krycího. A k tomu ten primer a hlavně ty krásné stíny. A tady ty metalické a v odstínu Fairy Tale, takže věřím, že jste si našli zase nějakou inspiraci a můžete třeba i vy zkusit takovýto look. Kdybyste to zkoušeli, budu ráda, když mě označíte jako krásné z baru na Instagramu. Ještě kdyby vás zajímalo, tak mám řasy tedy od Catrice Classicista na sobě. No a všechny produkty, co jsem tady, ty novinky použila, dám vám do popisku pod video, takže klidně můžete potom už kliknout a budete vědět, co to je za produkt. No a je to už teda všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Kdo jste neviděl předešlé video, tak ještě jednou přeju krásný nový rok. Ať je o něco lepší než ten předešlý, ať už máme víc té svobody a všeho. No a já se na vás budu těšit zase v dalším videu. Ahoj!